lidi. Čau. Čau. A dneska tady máme podcast se zajímavým hostem. Ano, je to velice zajímavý host pro celou Českou republiku. Je to náš policajt v této ulici, je to náš strážmistr a je v této ulici nejlepší policajt naší. A tak přivítejte tohoto nejlepšího policistu. Ano, děkuji, dobrý den. Dobrý den, takže určitě my se známe hodně dlouho, takže určitě, jaké je to těžké být tady tím policajtem. No, někdy je to těžké, někdy ne, ale řekl bych, že je to spíš takové víc pohodové povolání. Samozřejmě někdy přijdou i nějaký trošku blbci, ale jako jinak v podstatě jenom pokutujeme, ale někdy máme samozřejmě zákroky s donucovacími prostředkami nebo ze služebních zbraní a to už potom taková sranda není. Jo. A takže jak se pořádáte s takovými velkými třeba zloději, kteří hodně zdrhají? No tak samozřejmě nezbývá nic jiného, než se zkusit nějak dohonit, případně si zavoláme nějaké další posily, ale většinou je zvládneme sami nějak jako navíc na něco, aby jsme je chytili. A jinak, když tak teda máme i nějaké donucovací prostředky, například služební zbraň, takže můžeme provést výstřel. V případě nějakého opravdu vážnějšího případu můžeme i danou osobu postřelit do dolních končetin. No a jak se tady tak se nám můžete ještě tady představit? Dobře, tak teda já jsem pan strážmistr, takhle mi říkají skoro všichni. A jinak, co bych vám řekl, jediná věc teda, bydlím úplně někde jinde, než v podstatě hlídkuju. Přesně tak. Neboli 100 kilometrů. Ano. Bydlí v Praze na Praze 4, v Bráníku, víc vám bohužel nemohu říct. No a jako co si dáváte třeba k svačině, když máte třeba pauzu? To jsem se chtěl právě taky zeptat. No, tak samozřejmě různě, nějaký, že jo, rohlíčky, donaty a takovýhle. Někdy zajedu mám benzín na kafe, že jo. A co vaše tak oblíbené jako jídlo prostě jako vždycky třeba? Tak já nevím, já si rád zajedu, že jo, na tu benzínku pro nějakou tu bagetu, že jo, do Mekáče si zajedu do McDriveu, něco tam koupím. A Už jste někdy dával trest doživotí? trest doživotí jsem dával 2krát osobám, kteří měli na svědomí docela závažné vraždy. Takže samozřejmě nejsme jenom normální policista, občas pomáhám i kriminalistům. Tak to jo. A jste tady spokojen se svou prací, nebo si myslíte, že byste měl něco změnit? Já si myslím, že jsem docela spokojen a jinak asi jako žádný nějaký věci, co by se mi tam úplně nelíbily, nemám. Jo, A jak, jo. jo, takže a jak to zvládáte a jak chválí vás lidi třeba, jak když vás potkají na ulici, nebo tak, když vás vidí při nějakém Tak závroku? většinou normálně se pozdravíme nebo něco, většinu lidí tady i znám, takže prostě řekneme ahoj nebo právě dobrý den a jako jinak prostě se spolu bavíme jako úplně normální lidi, že žádný rozdíl v tom podstatě není. A máte rád policejní psy? Ano, policejní si mám hodně rád. Do budoucna uvažuji, že bych se stal i psovodem. Samozřejmě už jsem si to i párkrát zkoušel na nějakých výjezdech, ale myslím, že do budoucna by mi to klaplo opravdu jako i profesí. A jak jste se dostal k tomu, že jste policajt? Jak jste s ním policajtem stal? Ano, to je taková hodně důležitá otázka. Přesně Tak tak. nám Jako co na vás ní vedlo, jako se stát Jo, policajtem? přesně tak. No tak, baví mě pomáhat lidem, chránit lidi a
zároveň jako policisty mám od malička rád a jinak jako nevím, ale je to někdy docela náročný se na toho policistu vůbec dostat. Jo. A takže jak vy jste ten policajt a co říkáte na pořad Policie v akci? No tak, samozřejmě některé historky jsou reálné, některé trošku nedávají smysl, ale některé jako jsou úplný kraviny, takže někdy to je dobrý, někdy špatný, ale myslím si i lehce, že je dobré, nebo že je dobře, že na to lidi koukají, protože v některých těch situacích, které se opravdu stávají třeba i v realitě, tak vidějí vlastně, na co si mají dávat pozor a jak se mají v těch situacích, když tak chovat. Byl už jste někdy v nějakých filmech nebo v nějakých seriálech, na nějakých videích? Ve filmech, seriálech a podobně, tak jsem zatím ještě nebyl a do budoucna ani úplně nechci, mi stačí, takhle jsem se stal policistou, pomáhám a chráním lidi a mám takhle různé zákroky, pokutu a tadyhle ty věci, takže to mi úplně stačí. A jak se vám líbí vaše služební auto? To mě taky zajímá. Moje služební vozidlo se mi celkem líbí, samozřejmě mohlo by být i rychlejší, v některých případech by se hodilo i víc prostornější, ale já si myslím, že jako na to, co tady zrovna v té obci nebo v té ulici a tak řešíme většinou za případy, tak tohleto auto úplně stačí. A myslíte, že by to auto mě mohlo jet více kilometrů za hodinu? Ano, samozřejmě. To by asi mohlo, odhaduju tak třeba ještě o 40-50 km víc. No. Myslíte, že byste to uřídil, i kdyby to jel, jak jste říkal? No tak, samozřejmě řízení mi celkem jde, takže kdybych to nějak korigoval tu rychlost, tak si myslím, že bych to asi uřídil. Jo. No a jako co děláte, když jako zrovna jako nemáte jako co na práci? No tak, někdy samozřejmě předám službu někomu jinému, když už teda se toho moc neděje, tak třeba jdu domů, že jo, načnu si pivo, už si dám pohov, ale většinou si třeba zajedu na benzínku, že jo, zastavím si tam, dám si kafe a když se něco prostě stane, tak vyjedu, anebo většinou třeba jedu i domů, nechám si tam služební vozidlo a svoje vybavení a když tak jedu třeba z domova potom na výjezd. A jak si žijete prostě životem? Myslíte si, že jste spíš jako bohaté, jako jestli máte dobrý plat, jako jestli se vám to fakt vyplatí tam pracovat, jestli jako dostáte hodně peněz? Já si myslím, že se to vyplatí, ale nevím, co by na to říkalo vedení policie, takže ty platy vám asi úplně nemůžu říct. Ale jinak jako já jsem zatím spokojený. A máte rád svého šéfa? No tak, já se s ním tolik do styku nepřijdu, jenom na nějakých různých konferencích a takhle, ale jako není to tak strašný. No a jako to, no a jako když jste v tom třeba v tom mekáči, tak nepřibíráte jako trochu? No tak, do mekáče si zajedu občas, jo, a většinou si dám třeba nějakou tu tortilu, toho wrapa nebo něco takového. Občas si dám nuggety, občas si dám teda burgera, ale to hodně málo. Ale většinou si dám, já nevím, vodu, džusa, něco k tomu, třeba toho wrapa nebo takhle. Někdy si tam dojedu na snídaně, na tousta, že jo, něco si tam dám, nebo nějakou tu kapsičku jejich tu ovocnou, ale jinak jako já si myslím, že Jak jste velký kamarád s Filipem Dankem z benzínky, z jeho večerky? tak samozřejmě známe se, netýkáme si, ale jako vycházíme spolu docela dobře, občas někde vidíme. No a už jste někdy třeba vypil alkohol? Jak to myslíte, jako myslíte ve službě? Jo.
ve službě jsem zatím nikdy nepil alkohol, maximálně nealko, piva nebo něco. A nebo možná tak nějaký v realitě, jakoby když jste nebyl ve službě. Když jsem nebyl ve službě, tak si občas našnu třeba pivo nebo tak. Někdy si dám víno, ale jinak jako spíš to pivo, no. No a co si takové videohry hrajete? No tak občas samozřejmě rád si něco zahraju, ale jako nemyslím si, že bych to přeháněl. Jo, a nějaký Roblox nebo tak. Jo, taky, ale tu dobu, nebo ta doba strávená na tady těch sítích a tak si myslím, že není tak velká. Máte radši dopravní policii na případy nebo policii na vraždy jako vyšetřující? A kriminální. No, tak já nevím, no, já mám rád ten obor policie jakoby tak všeobecně, takže všechny strany zhruba na té mý práci mají nějaký ten podíl. Takže vám by to bylo jedno, kdybyste šel do kriminálky, Asi by mi to bylo v podstatě jedno. do městský. No, Do městský asi ne, protože tam si samozřejmě neužiju tolik toho adrenalinu, co teď zažívám, že jo, tady v normální práci policisty. No ale už se vám stalo, že jste měli nějaký třeba po nějaký přestřelce nějaký trochu větší zranění. Jako všeobecně z nějaký zranění. Takhle, když jste byli No, ve službě. Zatím ani tolik ne, ale takhle, na nic si zatím nevzpomínám. Takže já si myslím, že asi žádné větší zranění ani nějaké menší nebylo. Samozřejmě nějaké škrábance, že jo, krev z nosu nebo něco takového, to jo. Ale nějaký větší zranění to zatím ne. No, měl jste někdy něco zlomenou, nějakou nohu, ruku nebo něco takového? Ano, klíční kost jednou, nebylo to ale ve službě, bylo to, když jsme byli na mé chatě, tak to jsem byl ještě hrozně malinký, bylo mi, já nevím, 4-5 let, tak jsme si šli na pouště, takový jsme tam měli nafukovací bazének a tak jsme si ho právě šli nafouknout, no a on byl nový, já jsem s něho byl hrozně nadšený, že jo, tak jsem běžel s konvičkou, tak jsem si tam, že jo, tancoval na té terase, ale my jsme tam neměli ještě v tu dobu zábradlí a ta teráska byla asi metr a půl vysoká. No a právě jak to, tak jsem udělal blbej krok a už jsem takhle letěl jakoby po boku, letěl jsem dolů, tak jsem se zlomil klíční kost, tak mě potom vezli do nemocnice. Takový špatný konec, ale já už bych to tady asi ukončil. Tohle byl podcast od Trio Pribináček a čau! Ahoj! Nashledanou.